Ahoj, jmenuji se Niky a děkuji, že jsi spustila tento podcast o józe, cvičení a mém zdravějším životním stylu. Jsem podnikatelka, masíruji a také jsem lektorkou jógy. Dále tvořím cvičící videa a projekty s hashtagem Cvičím pro sebe. Tímto podcastem bych ti ráda dopřála pár minut relaxu. Uvolni se od uspěchaného života a hoď stres a povinnosti za hlavu. Tak vítej v mém světě. Ahoj, zdravím vás u dnešního podcastu a rozhodla jsem se, že téma dnešního podcastu bude o naší dovolené na Srí Lance, kterou jsme s Péťou absolvovali v půlce února. A ještě jsme tak udělali, protože si myslím, že teďka se nějakou dobu či nikam nepodíváme. A rozhodla jsem se, že si to dneska chci trošku připomenout a trochu s vámi pozdílet nějaké zážitky a zkušenosti. Z začátku bych chtěla asi jenom sdělit, že my jsme na Srí Lanku letěli až do třetice, protože poprvé jsme měli letět na měsíc a měli jsme letět právě přes Vánoce od půlky prosince až do půlky ledna. Ale já jsem právě v prosinci měla nějaký zánět v těle, měla jsem horečky, nebyl to koronavirus, ale měla jsem prostě šílený horečky, byla jsem v nemocnici, dávali mi prostě nějaký prášky na sražení, ale vůbec vlastně nepřišly na sražení teploty, ale vlastně vůbec nepřišly na to, co mi bylo, takže otazník, ale nikam jsme nejeli, protože jsme prostě nevěděli, co mi je. Takže jsme to nechali otevřený, posunuli jsme letenky, naštěstí společnost byla ochotná nám jakoby podržet ty peníze a využít je na jiný let, teda se stejnou společností, a tak jsme se rozhodli, že když udělám rychle zkoušky ve škole a napracuju si věci v lednu, takže bychom letěli třeba po zkouškách na začátku února. Takže jsme to tak udělali, já jsem krásně udělala do 20. ledna zkoušky, všechno jsem měla zařízený, připravený a rozhodli jsme se teda, že poletíme, takže jsme si koupili letenky na začátek února a podle mě asi tak týden předtím, než jsme měli odlítat, tak já jsem dostala zánět vedlejších nosních dutin. Začala jsem hrozně kašlat, smrkat, nemohla jsem prostě vůbec dýchat, bolela mě šíleně hlava, protože jsem měla úplně usazený dutiny a nevěděla jsem, co s tím. No, takže jsem šla k doktorce, takže mi nasadili další antibiotika. Já jenom bych chtěla říct, že já s antibiotika moc nesouhlasím a jsem spíš takový člověk, co používá alternativní medicínu k léčbě, ale vlastně tím, že mě bylo tak strašně špatně a tak moc jsem chtěla dovolenou jet, že jsem prostě kejvla na antibiotika, začala se mi brát a to, že jsme si říkali, super, co budeme dělat. Teď já jsem věděla, že s těma zalehlejma prostě dutinama nemůžu nikam jet, protože se v tom letadle prostě zblázním. To jsem se bála, že se mi rozkočí hlava. No a tak jsme to teda odložili a říkali jsme si, hele, tak pojedeme prostě příští týden a hold, nepojedeme tak dlouhou dobu a pojedeme třeba jenom na 14 dní, ale hlavně já už jsem prostě potřebovala letět pryč, potřebovala jsem vypnout hlavu, bylo toho na mě šíleně moc v práci, měla jsem nějak hodně věcí ve škole, teď jak jsem byla nemocná, všechno jsem musela dohánět a bylo toho na mě opravdu hodně. Takže jsem říkala, hele, ať se děje, co se děje, já prostě jedu. No a v tu chvíli začala, že ta pandemie, nebo ne tady u nás, ale už to začalo v té Číně, takže rodiče nechtěli, abychom letěli na Srí Lanku, protože se prostě báli, že to chytneme na Srí Lance, nebo že nás tam třeba uvězní jako do karantény. A my jsme si tehdy říkali, jo, jasně, nějaký koronavirus v Číně, to nás nemůže ohrozit, takže jsme jeli. Takže jsme se konečně na potřetí dostali na Srí Lanku, byli jsme tam 14 dní a rozhodli jsme se, že pojedeme pouze s malejma batohama, to znamená, měli jsme pouze příruční zavazadlo, měli jsme sebou pouze asi dvoje, troje kalhotky, trenky, ponožky, nějakou šustákovou bondu, plavky, likru na surfování a věci na cvičení, a to myslím, že bylo úplně všechno, co jsme sebou měli. A musím teda říct, že to byla úplně skvělá dovolená, protože my jsme nic neměli naplánovaného. Prostě jsme tam přijeli, zabukovali jsme si nějaké ubytování, až tam vlastně jsme hledali nějaké jakoby památky a věci, co chceme vidět, a pro mě to bylo skvělé v tom, že já jsem vlastně od toho nic neočekávala. A tím, že jsem od toho nic neočekávala, tak to pro mě bylo super, protože jsem mohla být vlastně akorát jenom překvapená a příjemně nalazená. Takže to byla taková naše autentická dovolená. A bylo to právě skvělý v tom, že jsme neměli ty kufry a že jsme vlastně se nemuseli spolíhat na to, že si musíme zavolat auto, ale prostě když jsme chtěli, tak jsme si zbalili baťoch, vzali jsme tuk-tuk nebo nějaký vlak a prostě jsme se přemístili na další místo. A bylo to super a teď jsem zpětně moc ráda, že jsme jeli, protože si myslím, že nějakou dobu už se takhle někam nepodíváme.
nechci teda nic zakřiknout, ale jsem prostě hold realista. A i protože nechci prostě šířit nějaký virus, nebo teda jako nejsem nakažená, ale kdyby náhodou jsme někde něco chytli nebo tak, tak prostě nechceme cestovat a chceme, aby prostě se to tady ustálilo a my bychom mohli normálně žít, jako jsme žili doteď. No, tak jo. Tak jenom o tom, jak jsme se dostali na Sri Lanku a o tom, jaký byly pocity. Kdyby se mě zeptali na nejlepší nějaký zážitek nebo zkušenost, tak za prvý bych chtěla říct, že největší zkušenost byla pro mě zkouška našeho vztahu, protože jsme vlastně po dlouhý době takhle byli spolu 24 hodin denně a bylo to naprosto úžasný a myslím si, že náš vztah se akorát utvrdil, že jsme si plno věcí vyříkali, řekli jsme si, co očekáváme od života, neočekáváme od života, jaké jsou naše priority a uměli jsme prostě spolu vyjít i v krizových situacích, kdy jsem prostě byla unavená, protivná, nic se mi nechtělo, takže jsme to spolu zvládli a vyřešili jsme všechno. Za to jsem moc ráda. Co týče cestování, tak kdybych měla vypíchnout nějaký zážitek, tak musím říct, že teda jsem překonala své tělo a své síly při výstupu na Adamovu horu, protože to musím teda zpětně říct, že mám pocit, že to jsem si sáhla na opravdový fyzický dno. Ty schody tam jsou opravdu vysoký a je to fakt makačka a já, když jsem šla dolů z té Adamovy hory, tak se mi úplně třásly nohy a třásly se mi kolena a já jsem vůbec nevěděla, jestli dělám další krok, takže mě prostě Petr podpíral, když jsme šli dolů, nebo mě prostě občas i nesl, poponášel a hodně jsem odpočívala, protože tyjo, to byl fakt fyzický masakr, protože nějak se dolů musíte dostat, tam nejezdí žádný auto, žádný vrtulník, nic takového neexistuje, je pěkně po svých a po schodech, to je to nejhorší, já jsem čekala, že to bude cesta, ale byly to schody a to bylo, ale byl to takovej zážitek pro mě, kdy já jsem překonala sama sebe, sama svoje fyzično, bych to tak řekla. A další věc, co se mi na Sri Lance velmi líbilo, byla cesta vlakem z Ely do Kandy nebo do Hatnu, to je úplně jedno, ale prostě ta cesta vyhlídková, tyjo, ta příroda tam, ta zeleň, to bylo úplně co neskutečného a nabíjejícího, protože máte pocit, že v takovýhle zemi, kde prostě leží na zemi plasty a v oceánu vám plavou injekční stříkačky, takže přece není možný, aby tady, kdy oni pálejí ty plasty a dělají ohně, přežilo něco tak hezkého, jako byla ta zelená příroda, kterou jsme viděli. Pokud vás zajímá, jak to tam vypadalo, tak určitě mrkněte na můj YouTube, já jsem stříhala vlogy právě z naší cestě po Sri Lance, takže na to určitě mrkněte, protože to bylo skvělé místo a pokud tady ta karanténa brzo skončí, tak určitě doporučuji místo, kde si odpočinete, užijete si nějaký zážitek, ať už v podobě adrenalinu jako surfování nebo právě vyhlídky, jízdu vlakem na skútru, místní atmosféru, myslím, že tohle všechno se tam dá zažít a byla to super dovolená. Další věcí, co pro mě na Sri Lance bylo úžasné, bylo surfování, protože já už jsem teda párkrát surfovala, surfovala jsem na Bali, v Americe a tohle vlastně bylo potřetí, co jsem stála na prkně, ale byly to za mě nejlepší vlny, protože byly malý a já jsem se na nich mohla hezky naučit ten základ. Jo, jezdila jsem na pěně, ale byla jsem ráda, že jsem si vůbec stoupla, protože surfování je opravdu náročný sport a i když cvičím a jsem aktivní člověk, si myslím, tak to pro mě bylo velmi náročné a naučit se ten grif a přijít na to, jak to udělat, aby vás to prkno nescholilo nebo aby vás vlna nesmetla, tak to bylo fakt náročné. Ale jsem ráda, že jsem se tomu surfování trošičku pověnovala a to byl takový velký pro mě zážitek z cesty. Jinak celkově naše dovolená Sri Lance byla velmi low cost, takže jsme i hodně ušetřili, protože jsme moc penízky nerozhazovali. Bydlili jsme v homestayích, což jsou takové domečky nebo domečky ubytování u místních lidí, kteří vlastně třeba pronajímají svůj pokoj. Tak to bylo super, protože jsme vlastně nedávali peníze za velké hotely. A taky jsme se snažili vlastně cestovat třeba tím vlakem, což je mnohem levnější, než právě třeba cestovat autem. Na tom jsme taky hodně ušetřili. A jídlo na Sri Lance je opravdu za hubičku, za pár korun, ale musíte si najít taková místa, která nejsou příliš turistický. Samozřejmě tam, kde to je turistický, tam je to vždycky drahý, asi jako všude. Ale když pohledáte třeba na TripAdvisoru nebo někde jinde, tak to opravdu stojí za to. Mají tam dobré jídlo, všude rice and curry. Já jsem potom docela zhubla, protože jsem jedla pořád jenom jejich zeleninu.
Takže to bylo moc fajn a celkově mám na Sri Lanku dobré vzpomínky, protože to bylo fajn, moc jsme si to užili, prohloubili jsme náš vztah a velmi jsme si odpočinuli. Já jsem tam docela rozvinula i nějaké své biznisové schopnosti, takže mě napadlo plno věcí, co tvořit do budoucna a jsem ráda za to, za tu zkušenost. A teda moc se těším, až se někam vyrazíme, protože cestování je věc, která mě opravdu naplňuje a no, jsem moc ráda, že máme tu možnost v současné chvíli někam cestovat, tak doufám, že až tohle z toho období přejde, takže to bude pokračovat dál a všem doporučuji cestovat, protože to je úplně to nejlepší, co můžete s penězma udělat, který si v práci vyděláte. Krom teda toho, že investujete do nějakého pasivního podnikání nebo sami do sebe, tak cestování je top věc, mnohem lepší než nějaký hadry. Doporučuji všem a Sri Lanka za mě byla úžasná a to je jenom takový zase nějaké moje myšlenky, které byly v hlavě a já jsem je potřebovala vypustit do světa. Mějte se krásně a děkuji za poslech. Uslyšíme se zase příště. Ahoj. Tak jak se ti dnešní povídání líbilo? Napiš mi o tom prosím třeba na můj Instagram, Facebook nebo YouTube Niki Namasté. Pokud se ti podcast líbí, budu ráda, když ho sdílíš se svými blízkými nebo na sociálních sítích. Také mi uděláš radost, když klikneš na tlačítko odebírat a na iTunes mi necháš hodnocení. Pro více informací se podívej na mé stránky www.nikinamaste.cz. Měj se krásně. Namaste.